Proč se muž stahuje? Proč nedává ženě tolik pozornosti, kolik by si přála? Musím říct, že tohle je jedno z nejčastějších témat, které ženy řeší. Jak to udělat, aby si mě víc všímal? Jak to udělat, aby mě víc vnímal? Jak to udělat, aby nebyl nedostupný? A platí to pro téměř všechny fáze vztahu, dokud žena o muže má zájem. Ať už je to v začátku, kdy třeba čeká, až jí odpoví, až jí zavolá, až napíše textovou zprávu, až se ozve, až něco navrhne. A mnoho žen takto dokáže strávit spoustu a spoustu času ve své fantazii, ve svých myšlenkách, ve svých nadějích i ve svých obavách a přemýšlí nad tím, co asi tak dělá on, proč se neozývá, kdy se ozve a tak dále. Ale je to i později ve vztahu, když už spolu chodí, kdy mnoho žen si posteskne, že jí partner tak nevnímá, že si jí tolik nevšímá, že jí nevěnuje tolik pozornosti, kolik by potřebovala, ať už je to pozornost o ní jako o ženu, jak je krásná, jak je přitažlivá, anebo i pozornost ve smyslu, aby si všimnul, co všechno ona má na starosti, jak je přetížená, že by potřebovala pomoc a tak dále. Zkrátka by se dalo říct, že velká část ženské existence ve vztahu je zakotvená v tom, že žena přemýšlí, co ta druhá strana, co ten partner a nějakým způsobem se může cítit nedosycená. Pochopitelně to neplatí pro všechny ženy a pro všechny situace, ale je to dynamika tak častá a je to téma tak vyhledávané, že se fakt nedá přehlédnout. No a s čím to souvisí a taky, jak s tím naložit, pokud je to tvoje téma a přála by si, aby ti muž víc té pozornosti dal, nebo aby byl dostupnější, aby si se ve vztahu mohla víc uvolnit a tak dále. Takže proč je to téma? Jeden z důvodů, proč je to téma, je poměrně dost ukotvený už v našem nastavení, v našem těle, v naší biologii a v naší polaritě. Protože pro ženu je bytostně typické být v tom pólu, který je o přitažlivosti. A to není žádný sociální konstrukt, to je něco, co je ukotvené v našem těle. Protože i sexualita v ženském těle a sexualita v mužském těle je jiná. A sexualita ženského těla je o tom, že já otevírám se a přijímám muže do sebe. A znamená to i, že zvu muže k sobě, že zvu muže do svého prostoru a to platí jak fyzicky, tak ale je to i do duševního prostoru. A to je přirozená polarita ženy. Být ukotvená v sobě a být pro muže tou pozvánkou, pro muže, kterého chci. A tam je nám ženám i nejlépe, když dokážeme být zakotvené v sobě a dokážeme být v sobě uvolněné a spokojené a naplněné. A v podstatě v tomto rozpoložení se stáváme skutečně zářivé a přitažlivé pro toho muže. V tomto rozpoložení on má chuť nám věnovat svou pozornost, protože my poutáme jeho pozornost. A jsme takzvaně v tom mínusovém pólu, v tom femininním pólu, v tom jinovém pólu, ke kterému patří určitá pasivita, ale ta pasivita není o tom, že bychom byli vypnuté. Ta pasivita je o tom, že jsme živé, jsme bděle, jsme v sobě přítomné, ale současně o nic neusilujeme. Zatímco ta mužská polarita je spojená s prostupováním, s penetrováním a zase to platí jak fyzicky, v sexualitě, tak to ale platí i v tom každodenním životě. A když se podíváme na mužské a ženské záliby, tak ty mužské jsou mnohem víc spojené s tím, že dobývám nějaký prostor. Při fotbale nebo hokeji dám gól, dobudu víc území, postavím větší mrakodrap, vystřelím raketu výš. A je to takové to, kdo bude dál, kdo bude výš, kdo bude víc. To patří k maskulinitě. Ta soutěživost je maskulinní, kdežto femininní je pojďme být spolu, pojďme spolupracovat, raději na tebe počkám a uděláme to společně, nebudeme se předhánět, to je ten femininní pól. No a tak i ve vztahu pro muže
je určitá radost, když může i ženu dobývat. Nejenom území, ale i ženu. A v tom rozpoložení, které jsem popsala na začátku, kdy žena čeká, až on se ozve, čeká, až on něco udělá, a nebo dokonce se to může dostat do té podoby, že ona tlačí, aby se ozval, a tlačí, aby něco udělal. Minimálně on může mít ten pocit, že ona tlačí. A my se tím dostáváme do opačné polarity. Kdy já jako žena, pokud jsem v tomto rozpoložení toho muže, penetruji svou pozorností, penetruji ho svým požadavkem. Vlastně energeticky jsem najednou maskulinní. A na to maskulinní muž nebude reagovat dobře. On bude mít potřebu se vzdálit, protože bude mít pocit, že je pod tlakem. K tomu ženskému a mužskému pólu patří i takové základní naladění, a k femininitě patří to, že mám potřebu se vztahovat, být v propojení. A k maskulinitě patří víc, mám potřebu být sám, odpojit se, být v prostoru svobodný. Teď, když vám říkám maskulinita a femininita, říkám schválně, že to jsou tyhle kvality, protože logicky i muž může prožívat byť femininní potřebu, být ve vztahu, být v propojení, a i žena může prožívat tu maskulině definovanou potřebu mít prostor, být svobodná od. Ale za víc než 20 let, co vedu kurzy, já vedu kurzy pro páry, kterými prošly tisíce, dnes už možná desetitisíce lidí, když zahrnuji online prostor, tak vidím, že skutečně statisticky se mnohem častěji setkáváme u žen s tou potřebou být v propojení, být v kontaktu, a u mužů s potřebou mít prostor, mít pokoj. Proto muži často nereagují na požadavek ženy. Ozvi se mi, zavolej, vymysli něco, zorganizuj něco, dej mi najevo, že mě máš rád, protože to vlastně přechází do té podoby, kdy on se cítí nějakým způsobem omezován, penetrován, jako když mu někdo ubírá tu svobodu, a ta přirozená energetická reakce je hodím zpátečku. No a bohužel tohle ženu často vhodí ještě víc do stresu a říká si, ach, on se mi vzdaluje, a tak jdu ještě víc za ním, jsem ještě víc ve stresu, jsem ještě víc v napětí. A my, když jsme ve stresu, tak automaticky naskakujeme do té opačné polarity. Takže žena začne být ještě víc maskulinní, ještě víc penetrující, ještě víc v určitém pnutí, stažení a i sebeobraně a určité úpornosti. A máme tu začarovaný cyklus. K tomu pak ještě dodám, že se k dynamice, o které mluvím, může přidat i to, že můžu být jako žena zraněna. Může být, že jsem nevyrůstala s tátou. A to je realita pro mnoho žen, kdy rodiče byli rozvedení, táta odešel. Musím říct, že v mnoha příbězích žen, které jsou třeba u mě v kurzu, tak hraje roli nejenom tatínek, který tam nebyl, ale třeba tatínek, který odešel za milenkou. Jo? Takže je tam ještě navíc pocit zrady, pocit hořkosti, jo? Zahořknutí a zloby na straně té maminky, pocit zrady vůči celé rodině. A ta holčička to prožívá i jako zradu na sobě. Jak to, že si odešel? Jak to, že si mě tady nechal? A i to potom do dalších vztahů v životě vnáší určité pnutí. A vlastně obavu, podprahovou obavu, kdy žena, byť už dospělá, reaguje na nějaké podobné gesto svého partnera, kdy on se stáhne, kdy potřebuje svůj prostor a třeba vůbec o nic nejde, nic to neznamená, potřebuje si jenom odpočinout, ale ona může reagovat, jako kdyby odcházel, protože je tam to dětské zranění. A nám se, nejenom ženám, ale i mužům, se dávají do pohybu právě ta dětská zranění, v těch nejintimnějších vztazích úplně nejlépe. Čím intimnější je vztah, čím víc máme lásky, čím víc jsme zamilovaní, čím víc je tam blízkosti, tím spíš se nám budou dávat do pohybu i naše dávné dětské a další bolesti. A vlastně se to zaktivuje, když je nějaká situace podobná. A proto žena může reagovat na to, když se může třeba jenom projít v nějakou nevhodnou chvíli, a ona může reagovat i neúměrně silně, jako kdyby opravdu odcházel.
A to může být propojené s tím zraněním, kdy odešel její táta, když ona byla ještě holčička nebo dospívající dívka. Jo? A tohle je také dobré si zvědomit, protože někdy se můžeme na partnera či partnerku zlobit, že se chovají divně, že se chovají neúměrně, ale není od věci si uvědomit, že i my sami se často chováme divně a neúměrně. A zkrátka to souvisí s naší životní historií, s příběhy, které známe, ale i s příběhy, které třeba ani neznáme, nemáme o nich takový přehled a oni nás také ovlivňují. No co pak s tím? Tady je velmi důležité podívat se pod pokličku i toho, co nás bolelo dřív, co nás bolelo v dětství. Například přepis limbického otisku nádherným způsobem pracuje právě s těmi dětskými zraněními, s tím, jaký byl vztah s mámou, s tátou, jaký oni měli vztah mezi sebou. A v realitě tohle, kdy málo kdy bývá ideální, málo kdy, to je tak vzácné, když někdo prožívá své rodiče jako vzor. Většina z nás, mě nevím, a jsme měli vzor rodičů, kde bylo, já nevím, drama, někdy agrese, někdy nemluvíme spolu, odchody, rozchody, nevěry, hádky, tichá domácnost, vztah bez sexu. Jo, prostě to je běžnější realita, než to, že bychom zažívali své rodiče v náklonosti, kdy se na sebe usmívají, kdy se s láskou dotýkají jeden druhého, kdy se spolu smějí, kdy si užívají společnost jeden druhého. A ne, že by tohle nešlo vytvořit, jenom statisticky, tohle zkrátka nebývá v naší společnosti tak časté, protože na vztahu je důležité pracovat. A musím říct, že tady opravdu hraje roli i to společenské nastavení. A to, jestli kolem sebe vidíme nebo nevidíme vzory. Ty vzory hrají obrovskou roli. A já si vzpomínám, já jsem shodou okolností včera, když jsem uklízela, tak jsem našla svoje zápisky z dávných let. A šlo to až do roku 2001 a dál. A tak jsem si vlastně pročítala různé papíry a deníky, které jsem si psala. A tak jsem vzpomínala i na tu dobu. Musím říct, že je to velmi zajímavé se i takhle po letech dotknout určitých zkušeností, protože se normálně přiznám, že jsem spoustu těch detailů úplně, ale úplně zapomněla. Jakože ty události nějakým způsobem byly v mé paměti, ale bez těch detailů. A tak to pro mě bylo zajímavé ohlédnutí. No a takže když jsem byla u toho ohlížení, tak se ohlédnu i teď. A právě zhruba v téhle době a dřív, v tom roce 2001 a dřív, tak já jsem byla v prvním dlouhodobém vztahu, kde jsme byli s tím klukem spolu asi 6 let a měli jsme hezký vztah, hodně jsme i na sobě pracovali, na vztahu pracovali a tak dále. Ale samozřejmě to mělo svoje úskalí, neporozumění, třenice, takový ten souboj eg, jo, to ego, jako bude to tak, ty si mě nevšímáš, tohle, já tamto, tohle potřebuju a tak dále. A já si pamatuju, jak on jedny prázdniny se svojí mámou jeli na, asi na měsíc do Kanady na výlet, na prázdniny prostě rodinné a bydleli u jejich známých. A on se vrátil úplně, ale úplně jiný. On se vrátil v úplně jiné energii. A to, o co šlo, co se vlastně stalo, že oni jak bydleli v té rodině, oni bydleli v rodině, která byla velmi jako zralá a vědoma. Takže on měsíc pobýval v prostředí, kde byl velmi dobrým způsobem nastavený zdravý vztah té mámy a táty, těch dospělých a vůbec zdravý celý ten rodinný systém, kdy oni měli nastavené pravidla komunikace, měli určité společné aktivity, měli určité rituály a on viděl, jak se to prostředí vztahu a rodiny vědomě buduje, jak se na něm pracuje. On, podobně jako já, neměl dobrý vzor ve své rodině. Jeho rodiče měli vztah, kde se o spoustě věcech nekomunikovalo, kde potom se objevila milenka, rozpad vztahu a jako tam bylo tolik nezdravé dynamiky, a pro něj bylo obrovsky osvěžující a inspirující jenom pobývat těch několik týdnů v prostoru, kde vztah a rodina byly nastavené zdravým a vědomým a proaktivním způsobem. Že proaktivně na tom ti všichni členové pracovali
A on viděl, že se to neděje jenom tak samo o sobě, že se třeba dějí i konflikty, ale učil se nové způsoby, jak se s konflikty zachází, jak se o konfliktu komunikuje a tak dále a tak dále. Takže on se vrátil v úplně jiné energii a já si vzpomínám, že to skutečně mělo dozvuk, že i náš vztah se výrazným způsobem zlepšil jenom díky tomu, co on vstřebal na základě toho, že na několik málo týdnů svého života mohl být v prostředí, kde rodina a ten partnerský vztah těch dospělých měli zdravý základ. A tohle je to, o čem mluvím, když říkám, že nám chybí vzory. Prostě to nemáme kde okoukat, nemáme to kde načuchnout a proto já jsem i velký zastánce toho, že skutečně nikdy není pozdě začít se i o vztazích dovzdělávat, začít zjišťovat, aha, jak můžeme lépe komunikovat, jak můžeme lépe naslouchat, jak můžeme lépe zpracovávat emoce, jak můžeme lépe zacházet s nějakým nesouladem v intimním životě nebo s úbytkem intimního života. Nebudeme chodit kolem horké kaše, nebudeme strkat hlavu do písku, nebudeme se tvářit, že ta témata neexistují, nebudeme se urážet a otáčet k sobě zády, ale budeme s tím pracovat jinak, budeme se zajímat jeden o druhého, o jeho pocity, o jeho potřeby, o jeho touhy a budeme současně i transparentní, dovolíme si být zranitelní, dovolíme si být otevření a v tom třeba i odvážní, co se ve mně opravdu odehrává, co opravdu potřebuji. To jsou tak důležitá témata a nikdy není pozdě s tím začít. I kdybyste byli ve 40-letém manželství, kde jste se celý život nebavili a je vám 60 a vy chcete začít to dělat nějak líp, nikdy není pozdě. A já musím říct, že na kurzech pro páry máme i páry, které jsou nejenom 60-letí, ale i ve vyšší věkové skupině, dokonce i přes 80. A všichni se shodují, že nikdy není pozdě začít a vždycky to stojí za to. A na druhou stranu musím říct, že jsem se setkala i s tím, že někdo třeba říkal, no tak mě už je 50, to já už nic měnit nebudu. Takový nesmysl, protože když se na to podíváme, a kdybychom se dobře starali o své zdraví, tak i v té 50 můžeme být teprve v poločase našeho života a tolik let nás čeká. Takže nikdy není pozdě začít. A je to ta vědomá péče o vztah, ale současně je to i ta péče každý sám o sebe, kdy my právě třeba i do toho vysokého věku pořád ještě můžeme řešit svá zranění z dětství. A já si vzpomínám, jak moje 90-letá babička mi vyprávěla určitou příhodu ze svého dětství, kdy zažila něco, no ne něco, řadu situací, které pro ní byly složité, s rodiči, se sourozenci. A i v těch 90 letech, kdy ona vlastně dělala i takovou bilanci svého života, bylo to pár let předtím, než zemřela, a já jsem si od ní nechávala vyprávět různé příběhy z jejího života, aby to bylo jak pro mě, tak pro ní to bylo významné. A ona vlastně i v těch 90 letech pořád ještě bilancovala svůj život a uzavírala určité jeho kapitoly a bylo vidět, jak i v těch 90 letech se jí dotýkají ta témata, která byla stará těch 80 i více let. Jo. A to je vlastně to, kdy říkám, pečujme o svůj vnitřní život a ty emoce, které jsme v sobě nějakým spolkli, chtěli jsme je přejít, chtěli jsme je vytěsnit, pokud zůstávají nespracované, neuznané, potlačené, tak budou potlačené klidně do té devadesátky. A je to škoda, je to prostě obrovský úbytek energie, stojí nás to strašně moc psychických i fyzických sil, někdy nás to doslova pak stojí i psychické a fyzické zdraví, to, když v sobě máme emocionální přetlak a stále znovu a znovu si volíme, že se tomu nebudeme věnovat. Jo? A to potřebujeme jak pro sebe, pro tu svoji fyzickou a psychickou pohodu a svoje zdraví, tak to logicky potřebujeme i pro vztahy, které žijeme, protože pokud jsme v emocionálním přetlaku, pokud jsme třeba hodně zranění z toho svého dětství, dospívání i dalšího života a nespracovali jsme to, neposvítili jsme si na to, vyhýbáme se té bolesti, říkáme si, nechám to za sebou, tlustá čára, jedeme dál, ale ono nás to může dohánět dál a dál, tak pochopitelně tato témata na nás budou vykukovat i v těch vztazích s dalšími lidmi. Budeme na ně projikovat, že nás nemají rádi, budeme se urážet, budeme se cítit zranění, nebudeme se pořádně dokázat otevřít do intimity jeden s druhým, milování bude stát za prd, anebo nebude vůbec žádné, protože v sobě máme nevyřešený emocionální přetlak. A tohle za nás žádný partner, žádná partnerka
nevyřeší. My si potřebujeme stoupnout do svojí síly, my potřebujeme vzít zodpovědnost za to, jak prožívám. Já nemůžu obviňovat partnera, že kvůli němu. Jo? Někdo má takovou perspektivu, jako obětovala jsem se rodině, obětovala jsem se muži, nebo obětoval jsem se rodině, obětoval jsem se prostě té péči. Ale to samozřejmě je úctyhodné a je v mnoha ohledech správné, že my obdarováváme svého partnera, obdarováváme své děti, dáváme jim ze svých zdrojů, ale neměli bychom to dělat s tou energií oběti. Tak já se tady obětuju. Já si zničím svůj vlastní život pro ty ostatní. Ne. To je, já se postarám o to, abych byla v pohodě, abych měla víc zdrojů dávat. A tohle je důležité pochopit, jo? Že zazdruji sebe a opravdu proaktivně se zajímám o to, jak si nastavit zdravým způsobem své vlastní prožívání. Nebojím se posvítit si na ty bubáky, emocionální kostlivce ve skříni, nechat to vyplout na povrch, vzít tomu sílu, osvobodit se. Jo? Nebát se prostě, neříkat si jenom, tak já začnu dělat hezký věci a bude mi v životě hezky. Ne, prostě někdy začneš dělat hezký věci a potřebuješ vybagrovat, co tam je u dna, aby to tam prostě už nestrašilo, ty starý strašáci. A protože k tomu osobnímu rozvoji zkrátka patří, že si svítíme i do těch temných zákoutí naší duše a ta nádherná výhoda je, že když si procházíme něčím takovým těžkým vědomě, ne jako oběť, která se lituje, která nadává na všechny a na všechno a tak dále, ale vědomě, co to znamená, když se nevyhýbáme svojí bolesti, když máme takovou odvahu to prostě cítit a říkat si, bacha, teď budu sprostá, kurva, to bolí prostě, ale já to chci prožít, já to chci cítit, já se nechci otupit, já se nechci zavřít, já to nechci prostě zaplácnout zmrzlinou čokoládou, práškama, alkoholem a pak antidepresivama. Já chci být vědomá v tom, co se ve mně odehrává. A když si dovolíme i ta těžká období procházet v té bdělosti, v té pozornosti a otevíráme se i té bolesti v sobě, abychom ji mohli prožít a pustit, tak to je to, co nás obrovským způsobem posiluje. To je to, co nám pak dodává sílu do života. To je to, co z nás tvoří i lidi, kteří mají nějakou hloubku, kteří mají přesah. Díky tomu pak získáváme i víc porozumění a soucitu pro ostatní. A taky získáváme určitou odolnost, že i v budoucích chvílích života my nebudeme muset před něčím utíkat. My zkrátka budeme mít v sobě tu kapacitu stát pevně i ve složitých situacích a nebudeme se z toho hroutit. A tohle fakt stojí za to si uvědomit, že když jsi v nějaké náročné fázi života, tak vlastně trénuješ a získáváš dovednosti, získáváš schopnosti, získáváš určité kvality i do budoucna, co se ti bude hodit později v životě. Tak, jsem se úplně nadchla tím tématem, protože tohle je tak důležité. A já když s váma takhle mluvím, tak já většinou vím, co vám chci říct na začátku, ale pak nechávám ta slova přicházet a věřím i mám zkušenost, že to, co přichází přeze mě a že to je přesně to, co je potřeba, aby ti z vás, kdo tady zrovna jste a kdo se zrovna díváte, abyste tahle slova slyšeli a nechali je zakořenit i do svého srdce, do své bytosti, aby to i ve vás a ve vašem životě a ve vaší životní cestě mohlo způsobit nějaký další vývoj, který je současně i zdrojem vaší budoucí životní radosti, vašeho zrání a tak dále a tak dále. Takže to je k tématu, kdy jsem začínala, proč vlastně žena chce častěji to žena, kdo touží po větší pozornosti, víc přítomnosti od muže, ať už v začátku vztahu, a nebo později. No a jak na to,
jak na to. A tady se vrátím tím okruhem znovu zpět. No v tom ženském případě, vy jste mě slyšeli říkat, že to, co je přitažlivé pro muže, nebo která žena je přitažlivá pro muže, je, když je zakotvená v sobě, když je zakotvená ve své síle, když je zazdrojovaná a vlastně po něm nic nechce, ale současně je bdělá, živá a zářivá. A to je v podstatě ten stav, který pro nás ženy je obrovsky zdravé kultivovat. A je to doslova zdravé, je to léčivé a osvěžující pro náš tělesný i duševní systém. A co to znamená? Znamená to, že jednak někdy zkrátka potřebuji, abych se mohla uvolnit do sebe, tak potřebuji vytáhnout ty kostlivce ze skříně, protože často to, že se zaměstnáváme aktivitou, zaměstnáváme vztahem, zaměstnáváme prací, bývá i takový únik před těmi svými pocity, takže nás to dává do určitého neklidu zas a znovu a zas a znovu, nebo to zajídáme a tak dále a tak dále. Takže to, že se chci sklidnit a vystředit, může znamenat, že potřebuji vytáhnout i ty kostlivečky ze skříní a otevřít se i třeba tomu, co tam bylo bolavé, ale tentokrát bez úniku, bez strachu, bez vytěsňování. A jenom si dovolím projít tím očistcem a odložit. Odložit, jo? To není, aby jsme se v tom jako vymáchali. To je proto, abychom prošli tou bránou dál a odložili to, co nás tížilo. A to nám dodává obrovský zdroj klidu, vnitřní síly a současně i lidské hloubky. A ten klid způsobuje, že už nemám potřebu se tolik za něčím nebo za někým honit. No a když jsem si dovolila takhle ty věci odložit, a tady jenom dodám, jak to udělat, když by vás to zajímalo z toho, co já pracovně tvořím, tak je to třeba jak už zmíněný přepis limbického otisku, anebo potom pro ženy je to takový hluboký program, koncipovaný přibližně na 3 měsíce, ale lze ho jít i rychleji, i pomaleji, podle volby té ženy, podle jejich možností, tak to je kurz Láska je tvůj zdroj, který je o vztahu k sobě, k laskavému, láskyplnému poznání a přijetí sebe, svých pocitů, svého těla, svých talentů, své kreativity. Je to zkrátka cesta, která ženu dostává do jejího středu a do její plné síly, do její plné záře. A je to cesta, na které odkládáme, abychom se vrátili zpět k sobě a abychom byli magnetické pro toho a pro to, co nám v životě dělá dobře. Takže to je nádherná, nádherná cesta pro ženy, velmi efektivní. A opravdu, když si dovolíte procházet ty zkušenosti, cvičení, meditace, které jsou v tomto programu nastavené, tak si den za dnem měníte život a měníte sebe. A skutečně ženy, které to absolvovaly, tak opravdu píší, já cítím větší klid v sobě, partner se o mě víc zajímá, děti jsou přítulnější a hlavně je mi dobře, cítím se uvolněná, baví mě vstávat a tak dále a tak dále. Takže tohle je ta cesta, kterou si děláme sami pro sebe a to je vlastně i to, co jako žena chceš a potřebuješ udělat, aby ti bylo i ve vztahu a v dalších vztazích a v životě vůbec lépe. A patří k tomu pak i to, že se díváš, aha, a co mě teda v životě baví? Co to je, co chci žít? Co mě naplňuje? Co mě bude naplňovat? Co mě dává smysl? A i tohle někdy chce odvahu, protože někdo právě třeba v těch 50 letech zjistí, aha, ale já jsem celý život žila nebo žil to, co jsem přijala nebo přijala, jakože tak se to dělá, takhle je to správně. Jo? Vyrosteš, vdáš se, oženíš se, založíš rodinu, první dítě, druhý dítě, dovolená, hypotéka, auto, jo? A dům. A zkrátka taková ta klasika, dobrá pracovní pozice, kariéra. Jo? A jako hodně lidí jde tuto cestu a hodně lidí zjišťuje, že si splnili to, o čem si mysleli, že jim přinese štěstí a štěstí nikde. Naopak třeba stres, pocit odcizení, nejenom jeden od druhého ve vztahu, ale hlavně odcizení každý sám od sebe. Protože když žijeme příběh, který není náš, tak my se odcizujeme sami sobě. A pozor, tady si troufám tvrdit, že to je prostě společenská norma. Takhle žije většina lidí statisticky,
v naší společnosti? Pravděpodobně ne většina z těch, kdo se dívají na tohle video v tuhle chvíli. Ale statisticky většina lidí v naší společnosti a na celém světě, minimálně v tom západním světě, žije příběh, se kterým nejsou šťastní. Ale je důležité uvědomit si, že i tuhle linku můžeme přerušit, pokud se proto rozhodneme. A i když zjistíme, že jsme teda opřeli ten žebřík o nějakou špatnou zeď a že nám to tak jako nefunguje, tak jako bychom si přáli, že nás práce vyčerpává, že já nevím, co děti vylétly z hnízda a manžel odešel za milenkou nebo manželka za milencem, jo, nebo odešli prostě z jiných důvodů, nebo jsme sice spolu, ale už nás nic nespojuje. A vlastně hodně lidí, že jo, se dostává do takového bodu. Naše společnost tomu říká třeba krize středního věku, pokud je to doprovázené tím patřičným věkem. A znamená to, že jsme popřeli žebřík o blbou zeď. Že jsme zkrátka dávali své úsilí a svou pozornost něčemu, co se nám ale nevrací zpátky takovým způsobem, jak jsme si představovali. A je to také pozvánka, třeba i část, a někdy velkou část toho, o co jsme se opírali, pustit a začít ten zdroj hledat jinde. A začít se skutečně autenticky ptát, na čem záleží mně, co je to moje, pro co mě baví vstávat, co mi dává smysl, co mi dává energii do těla. Jo? A může být, že ta odpověď nepřijde hned. Ale když si ji budeme dost dlouho pokládat, tak to přijde později, ale přijde. Já jsem si tuhle otázku, a to si pamatuju velmi dobře, já jsem si ji kladla řadu let. Já jsem si od střední školy kladla otázku, co budu jednou v životě dělat. Že jako gymnazistka jsem si kladla otázku, na jakou vysokou školu půjdu studovat. A když už jsem teda studovala matematiku na matfizu a filozofii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, protože jsem si říkala, tak nevím, co mám dělat, tak si to dám takové širokospektrální, abych tam měla to i to, abych měla takový široký záběr. Pak jsem zjistila, že na matfiz fakt chodit nebudu, že se tam cítím jako mimozemšťan, že to není úplně prostředí pro mě a obor mě za stolik nezajímá. A filozofie byla OK, ale já jsem si říkala, tyjo, ale já chci dělat něco užitečného, něco praktického. A ta filozofie byla velmi, velmi teoretická. Já jsem neviděla způsob, jak to vlastně využít v praxi života. Takže po prvním roce jsem potom změnila obor a začala jsem studovat sociologii na Univerzitě Karlově na Fakultě sociálních věd a to už mě dávalo mnohem větší smysl. A celou tu dobu jsem ale taky řešila, OK, jak to můžu využít, aby z toho vzniklo něco užitečného pro lidi. Já nechci jenom tak studovat, nechci studovat jedny texty a psát jiný vědecký texty, já chci tvořit něco, co bude pomáhat lidem. A vlastně mě zajímala třeba ta americká sociologie, která byla hodně aplikovaná. No a pak už jsem jezdila i na kurzy tantry, že jo, kde se pracovalo se sexualitou, takže jsem pak četla i v rámci sociologie jo, Kinsey Report, jo, což byla studie lidského sexuálního chování. Takže já už jsem tam viděla, jak se to vlastně dá nějakým způsobem převést do praxe života, jak se to dá vytěžit. No a svým způsobem sociologii využívám dodnes, i když jsem jenom jako stážistka pracovala v reklamě pro průzkum trhu, což dělala řada mých spolužáků průzkum trhu, protože jsme byli výborně nacvičení na to, jak dělat výzkumy, kvalitativní i kvantitativní. Ale já jsem se v té době učila, jak být nehodnotící, jak být zvídavá, jak klást neutrální otázky, jak neposuzovat na základě filtru svých emocí, ale na základě toho, co druzí říkají, nebo na základě dat. Takže já jsem se na mnoha rovinách už jsem se vlastně učila i pro tu svou pozdější profesi lektorky vztahu, lektorky intimity, mentorky, podporovatelky osobního rozvoje. No a taky mi ta sociologie pomohla v tom, že vnímám, jaký vliv společnosti se do nás propisuje. Ať už je to v těch vztazích, tohle se dělá, tohle se nedělá, takhle se chová žena, takhle se chová muž, takhle se chováme v rodině. A to, že máme určité nastavení ve společnosti, které nám něco umožňuje a něco znemožňuje, něco chválí a něco znevažuje,
A vidíme, jak se to mění v průběhu let, že dnes můžeme žít v polyamorních vztazích, což by si naše babičky a prababičky jako fakt nelajstly nic takového. A pokud, tak rozhodně ne veřejně, protože by byly exkomunikovány. Takže samozřejmě i společnost ovlivňuje naše osobní prožívání, naše vztahové prožívání obrovským dílem. Takže v tomto smyslu mi ten obor pomáhá. Ale já jsem mnoho let nevěděla, jak to využít prakticky. Trápilo mě to. A fakt jsem roky chodila s tou otázkou, co mám dělat, až v uvozovkách vyrostu, až začnu pracovat jako opravdu po té škole, aby mě to dávalo smysl, rovná se, aby to bylo užitečné, aby to pomáhalo lidem. A tahle otázka ve mně přetrvávala roky, roky, prostě bez nadsázky, roky. Ale postupně, díky tomu, že jsem si ji kladla, tak to vykrystalizovalo postupně do mé současné profese. Začalo to nenápadně. Nejdříve jsem začala jezdit na kurzy. A pak jsem začala kurzy tlumočit. A pak jsem začala na kurzech asistovat spolu s tím. A pak mě někdo požádal, abych vedla kurz s ním. Tak jsem říkala, no dobře, tak to zkusím. Pořád ještě jako studentka. A postupně jsem vedla víc a víc seminářů. A zhruba po 3 letech, to jsem si taky přečetla v těch svých deníčcích, včera jsem měla záznam, tak došlo najednou k takové věci, že z těch kurzů, který byl takový drobnější, najednou vznikly semináře, které měly účast, a to jsem našla včera v zápiscích, 40 lidí. A to byl rok 2005. Leden 2005. Do té doby naše semináře byly tak jako plus minus 20 lidí. Jo? Někdy míň. A najednou 40. A vypisovali jsme náhradní termín a zase 40. 2 víkendy po sobě, stejný kurz. Jo? To bylo najednou takhle. Co to bylo? Byly to kurzy masáží. To, co dneska znáte jako Kortač, tehdy to byly začátky, to byly víkendové kurzy, které postupně se rozrůstaly. Dnes to vyrostlo do 10denního výcviku Kortač, což je nejenom kurz, kde se učíme dotek a masáž a intimní masáž a smyslnou masáž, ale kde se učíme poznat sebe, kde vlastně účastníci prochází tu životní transformaci, kterou i tehdy já jsem procházela skrz třeba ten 2letý výcvik. A takže tam je to v takové hodně skondenzované podobě a je to v podstatě cesta sebepoznání, sebeléčení, seberozvíjení, sebenalézání a rozvíjení své vlastní životní cesty. No a v mém případě se to tam takhle jako pomalinku rodilo, jo? Kdy tam byla určitá vytrvalost, odevzdanost tomu, co mi dávalo smysl, ale trvalo to, než to dozrálo, než to začalo být vlastně úspěšné, než to začalo být viditelné, než to semínko bylo vidět. A já vám to schválně vyprávím, protože to můžete mít podobně ve svém příběhu, kdy na něčem makáte, na něco se ptáte, hledáte odpovědi na otázky a oni nepřichází dnes, zítra, za týden, za měsíc. Třeba dokonce to nepřichází roky, nebo jenom v takovém náznaku. Jo? A já bych teda ale typovala, že teď už to nebudou roky, protože vnímám, že ta doba se obrovským způsobem zrychluje. A takže to nejsou roky, ale prostě to, co dřív byly roky, jsou teď měsíce. A to, co byly měsíce, jsou týdny a nebo dny. Takže bych čekala, že v té určité rychlosti a intenzitě, a jo, naše doba se zrychluje, naše společnost se zrychluje, vlastně ten trend tady je, že jo, od, já nevím, průmyslová revoluce, kdy to bylo taky určitý zrychlení oproti té zemědělské společnosti, pak nám do toho vstoupily ještě později počítače, internet, jo, dneska umělá inteligence, prostě ty věci jsou strašně rychlý. Dřív, když jste někam chtěli dojet, když jste chtěli do Ameriky, tak jste tam cestovali lodí. Fakt dlouho, jo. A potom jsme začali létat. A nebo když jsme chtěli komunikovat, tak jsme si psali dopisy. Čekali jsme, až to dorazí. Do Ameriky to bylo fakt dlouho. Dneska se touhle rychlostí spojíme až na druhou stranu světa, jo. A i letadla se zrychlily. A zrychlují se dál a dál. Takže ano, ta naše doba se zrychluje. Zrychluje se informační impuls, jo? Jak rychle se šíří informace prostorem. Takže bych se nedivila, když se pak zrychluje v podstatě i ta naše životní cesta. A to, co dříve byly roky, dneska můžou být měsíce. Každopádně trpělivost je pořád určitým způsobem ve hře.
A znovu chci zdůraznit, jak moc je důležité, aby vás bavil váš vlastní život. A pokud zrovna vás nebaví, tak děláte maximum pro to v tom vnitřním i vnějším světě, aby se to změnilo. V tom vnějším, abyste odstranili třeba určité podmínky, které vás sužují, kdy se můžete cítit nesvobodní, svázaní, ukovaní k něčemu, co vám nedává smysl. A vnitřní, ale to znamená i svůj vnitřní přístup, protože současně my i v poměrně nesvobodných podmínkách můžeme ale rozvinout svou vnitřní kapacitu se radovat. Jo? Můžeme tomu dát nějaký smysl. Mimochodem, to je moje oblíbená knížka, Viktor Frankl, Člověk hledá smysl. Přečtěte si to, je to nádherný, útlonká knížečka od rakouského psychologa, psychoterapeuta, který prožil koncentrační tábor. A on právě i v tom koncentráku studoval, jak tam vlastně ti lidi přežívají. Já viděl spoustu těch spoluvězňů, jak umírají, a viděl další, kteří přežívají. A nebylo možné přehlédnout, že ti, kteří přežívali, byli ti, kteří zkrátka věřili, že ten koncentrační tábor opustí a že se znovu setkají se svými blízkými, že znovu půjdou na dort do cukrárny, že znovu si dají kus masa. Jo? Jakože to byly i tyhle věci, které jim logicky chyběly. A oni si zkrátka vizualizovali, jak se to bude dít. A nestratili víru. Víru. Jo? To je to, co nám dodává sílu. A já vzpomínám i na... A pak byly ty další, že jo, který prostě už to vzdali, žili jenom ten jeden hrozný den za druhým hrozným dnem a ti pak mnohem z nás podléhali, jo, onemocněli, zemřeli a tak dále. A já vzpomínám na rozhovor s jednou ženou, která přežila koncentrační tábor, a ona měla takové vzpomínky, že říkala, my jsme si zpívali, jo? A to je vlastně to, ona vzpomínala i, že to bylo krásné, že tam zažívali nádherné mezilidské vazby, že si navzájem pomáhali, a že byli vlastně jako spolu, jako ti, že ty vězni v tom koncentračním táboře, a že tam byla taková obrovská čistota vztahů a souznění, sounáležitost, a nebo že si den tu tíhu zpestřovali zpěvem. Jo? A to je vlastně to, že i někdy žiješ v období, které je takové jako okovy, a máš podmínky, které zrovna nemůžeš změnit, ale co můžeš změnit, je svoje vnitřní nastavení, svůj přístup, a i v těch těžkých chvílích najít nějaký zdroj. Třeba tak snadno dostupný zdroj, jako je zpěv, jako je tanec, což mimochodem je způsob, jak si odjakživa lidé dodávali sílu, dodávali odvahu. Je to nástroj psychohygieny, že ze sebe vytancuju nebo vyspívám to, co mě sužuje, a odložím to. A že současně, i když mám těžké podmínky, tak jdu skotačit, jdu zpívat a jdu rozproudit tu radost v sobě právě díky zpěvu a tanci. Tak k tomu všemu vás chci inspirovat. A když mluvím o té intenzitě, tak my jsme v období Lví brány. Kdo jste tady v poslední době sledovali nějaká moje videa, tak vám to asi neuniklo, protože o tom v těchto týdnech mluvím mnohem častěji, je to aktuální. A je to období, které teď má velkou intenzitu. A tuto intenzitu, jak jsem nastudovala teď, tuto intenzitu máme zažít až za dalších 9 let. Až v roce 2033. Tak moc silné to teďka je. To je hustý, co? A proto i hodně lidí prožívá víc intenzity, víc zvratů, víc nenadálých událostí ve svém životě a víc rychlosti, než jsou zvyklí. A protože skutečně žijeme v takovém intenzivním prostoru, který je nakloněný našim posunům a změnám v našem životě. A tak jako surfař, ty prostě můžeš se svést na té nádherné, intenzivní, velké vlně, nebo se nechat semlít tou vlnou. A co je lepší? Takže já právě i skrz to, co tady sdílím, se snažím lidi inspirovat a být těmi surfaři, kteří využijí tu vlnu a svezou se třeba i do nečekaných krajin svého života nebo do nečekaných krajin svých vnitřních schopností, o kterých ani nevěděli, že je tam mají. A pro toto období jsem připravila i balíček kurzů, které přesně tuto přeměnu proměňují
Balíček pro ženy zahrnuje Láska je tvůj zdroj, ten plus minus 3měsíční online program s mou ale živou aktivní podporou, přepis limbického otisku, což je jednorázová, nebo i dá se opakovat, ale jeden vstup na jeden přepis limbického otisku, což je 5hodinový online workshop, který vysíláme naživo a pouze naživo s nádhernou vedenou meditací, která nás podporuje, která podporuje naše sebevědomí, která podporuje zdravé nastavení pro naše vztahy a je velmi léčivá i co se týká našeho dětství a dospívání a té historie, která se do nás někdy mohla zapsat i způsobem, který nebyl úplně podporující. Takže to přepisujeme velmi laskavým, nádherným způsobem, který nás nabíjí energií. A pak je to ještě online program Jak žít své sny, který nás vede k takové hluboké revizi toho, na čem mi v životě opravdu záleží, co chci žít, co mi dává smysl, co jde opravdu ze srdce, jak vyhodím z toho ty nesmysly, ten balast, to, co mi vlastně ani nenáleží a jak skutečně rozeznít tu svou živost a svou záři. A to, co vám tady vyprávím, je v podstatě esence mojí vlastní cesty a mého osobního života, kdy z místa, když mi bylo 20, stále měla jsem pocit stagnace, nevím kudy kam, nevím co v životě, nevím co se sebou, neměla jsem ráda sebe, svoje pocity, svoje tělo a moje životní cesta pro mě vypadala bezvýchodně, nebavilo mě to, nevěděla jsem, co mám dělat, aby mě to bavilo, ale postupně, protože jsem hledala a pak postupně i nalézala, tak se z toho začalo objevovat to světilko na konci tunelu a dneska svůj život vidím, že je obrovsky zábavný, obrovsky smysluplný, obrovsky zářivý, velmi mě baví žít. A všechny moje sny se naplnily, sny pracovní, sny o rodinném štěstí, partnerském štěstí, sny o životě v krásném prostoru, kde se mi dobře žije i dobře tvoří, sny o cestách, což mimochodem byly sny i mých babiček, které za totality se tolik nenacestovaly, jak by si přáli, ale obě byly cestovatelky. Jedna z nich dělala zahraniční obchod a to jí pak komunisti zkrouhli a jí to tak jako trochu zlomilo, prostě prý jí zapírali před jejími obchodními partnery, různě z Itálie a tak dále. A přestěhovali jí z bytu 5 plus 2 do nějaký malý garzonky a jí to ale vlastně vzalo pak tu životní vášeň, tak to je, co vím z vyprávění. Ale ve své podstatě to byla velmi živá žena, která ráda cestovala, ráda tvořila. No a druhá moje babička, ta vždycky snila o cestování, dívala se na cestopisy a představovala si, jak je v těch jiných zemích a pak si cestování užila až po revoluci, ale dělala právě takový ty důchodcovský zájezdy autobusem po Evropě, do Amsterdamu, do Londýna, jo, nočním autobusem do Londýna. To já jsem jí říkala, babi, ty prďo, to já bych byla úplně rozlámaná. A ona, že jo, o mnoho let starší než já, asi o 50, no, o 50 let starší než já, tak jela takhle i do Londýna a plnila si svoje sny. Takže já dneska, když cestuju, tak právě si říkám, hele, babi, nebo Bobě, babi, zdravím vás, jste tady se mnou. No, úplně jsem z toho dojata. Takže vás chci inspirovat prostě a je mi jasný, že někdo už žijete ten život, který vás baví, který vám dává smysl a řada z vás možná ne, nebo v něčem ano a v něčem ne, tak se zkrátka nezastavujte. A ten život je neustálé tvoření a není hotovo, dokud není hotovo, dokud žijeme v těle, tak dál tvoříme, tvoříme svůj život den za dnem. Tak ho tvoříme tak, aby nás bavil, aby nám dával smysl. Aby to pro nás bylo to nejkrásnější a nejlepší, co může být. A nenechte moje slova jenom tak prošumět. A samozřejmě někdo se na tohle video budete dívat ze záznamu, třeba už v jiném období, ale kdo jste ještě chytili, že tohle video je aktuální, běžte na můj web denisapalečková.cz. Najděte si tam Lví bránu a balíček, který je tam k tomu připravený, protože je to skutečně ze srdce moje podpora pro vás, abyste se v krátkém čase posunuli z bodu A do bodu B, abyste zjistili, kde vůbec chcete v životě být, nebo pokud už to víte, abyste se tam co nejrychleji dostali. A využívám k tomu to, co se osvědčilo mně v mé osobní cestě a co současně vidím i lektorsky za víc než 20 let, že funguje ostatním lidem. Takže využijte toho a
pojďte se nechat inspirovat, pojďte se nechat posunout, ať to nemusíte vymýšlet sami horko těžko tu cestu, ať máte podporu na cestě, ať máte světlo na cestě, ať můžete co nejrychlejším způsobem odhodit, pokud vás svazují nějaké obruče, a žít ten život, ve kterém hoříte jako svíčka, jako žárovka, někdy plápoláte velkým plamenem, někdy aspoň malým plamínkem, ale stále je tam život, stále je tam radost a stále je tam vnitřní síla a prostě to, že žijem. Že žijem se vším všudy. Takže žij svůj život. Žij sebe. Měj odvahu žít všechno, co jsi ty. Vůbec to neschovávej. Ani před sebou. Ani před ostatníma. Dovol si žít sebe. Protože ty seš jedinečný originál. Nikdo na světě není jako ty. A ty sem přinášíš svůj úplně jedinečný otisk. A jestli je něco hřích, je to, když se rozhodneš, že se do toho světa neotiskneš. Proto jsi se tady nenarodil a nenarodila. Dovol si dýchat, dovol si zářit, dovol si být, dovol si naplno prožívat, dovol si obtisknout se do toho světa, ve kterém se pohybuješ, obtisknout se tím nejlepším možným způsobem do životu ostatních lidí, kteří jsou součástí tvého života, ať už na blízko nebo na dálku. A žij hlavně tak, aby tě to bavilo. A pokud ještě nevíš, co tě baví, tak si jenom slib, že to zjistíš.